Gólovou šancí jinak rozháraného prvního poločasu pohrdl na Žižkově Sparťan Nemet. Jeho kolega Čížek už mířil v úvodu druhé půle o poznání lépe. Žižkovský Hunal trochu zbytečně stáhl právě Čížka a po druhé žluté uviděl zaslouženě i červenou kartu. Přesilovku Sparty hned v zápětí málem využil kapitán Svoboda. Viktorka se propracovala i v deseti ke slušné šanci, ovšem Němec poštulku nepropálil. Přestože domácí dohrávali po vyloučení Korduleho dokonce o devíti na výhře Sparty 1-0 se už nic nezměnilo.